Ahoj, moje jméno je Eva Čundová, trénuju Sparťany pro Holešovský region. Dneska jsem si pro vás připravila trénink takové peklo na nohy, kdy pojedeme po 30 vteřinách 4 cviky. První začíná plie do strany prava. Levá, krásně vyrovnané tělo, vtažené bříško, s výdechem nahoru. Krásně na střed, kde nás ty nožky pustí, neodlepujeme chodidla od podložky. Dalším cvikem pojedeme výpady vpřed. Pravá a levá. Zase krásně držíme střed těla. Pravý úhel nohou. Zase po 30 vteřinách. Dalším cvikem bude plie do strany s přeskokem. Pokrčené nohy. Tělo krásně na střed. Pravidelně dýchání. Zase výdech, nádech. A posledním cvikem budou zase výpady vpřed, ale s přeskokem, čili hop, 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 všechno po 30 vteřinách. Mezi každými cviky je malá přestávka a 3 série po sobě. Mezi každou sérií 10 vteřin přestávku a jedeme znovu. Ahoj, těž se.